On si liboval v takových věcech. Já nevím. To je možný. Oni totiž jsou nacionalisti, takže oni řeknou, že oni to nepřiznají. Myslíte si, že to jsou obyvatelní kajuty? Takže jo, to je hotel v Olomouci. Martine, to je špica. To je možná Bagdad, jaký čas. Ale já ještě málo jak když to věděl, tak si dal mít. Já jsem taky moc, měl pro mě přijde z Prdnovně. A tak jste řekl, jako, že to, že... Já zapomněl jsem. Tak onem vyčistit si zuby. No a Julinka mě svedla, ona mě do toho. Tak jsem trochu unavený, tak si říkám, na chvilku se natáhnu, prostě si televizi, běžel tam kreslená pohádka. A to jsem si právě myslel, že tam ty přijdeš, lehneš si a že usneš. Na chvíli. No, víte, že bych ji usnul. Já vím. A pak si říká, tak to připravdu. Máte štěstí, já se nikdy nedívám na hodinu. Já nikdy nevím. A vedou taky dvě lodě a setkali se úplně u sebe.